je 28. listopadu a já stále nemám adventní věneček, který jsem si už dávno chtěla vyrobit. Napadlo mě dneska, že bych si mohla jít ven pro větvičky a pustit se do toho, ale nastal menší problém. Sněžilo a hned to taje zase. Takže ahoj, já vás vítám u nového videa. Je to druhé video po dlouhé době. Minulé video bylo o tom, jak balím vánoční dárky. A dneska jsem chtěla natočit video, jak vyrábím adventní věneček. No, myslela jsem si, že to stihnu dřív, než napadne sníh, ale vyrazila jsem trochu pozdě. Z toho důvodu to pro mě bude challenge a hned několikanásobná, protože nejen, že budu hledat nebo přihát jehličí pod sněhem, ale taky na to mám jenom obyčejné nůžky, ne žádný zahradnický kleštičky, takže jsem zvědavá, jak to půjde. A mám to ještě mnohem těžší, než se může zdát, protože nemám s sebou nikoho, kdo by mi to pomohl natočit. Nemám nikoho, kdo by mě natáčel, jak stříhám ty větvičky a musím si to natočit sama. Takže já budu muset stříhat větvičky a zároveň si to natočit. Takže držte mi pěsti, ať mám štěstí a já jdu na to. Padá mi to do sněhu. Není to tak hrozný, jak jsem čekala, ale... Jenom mi něco nedošlo. Vůbec mi nedošlo, že jsem si nevzala žádnou tašku nebo něco, do čeho bych ty větvičky mohla dávat. Asi takhle prostě musím oklepat nejdřív těma nůžkama. Chudák stromeček. Chudák nůžky. Nakonec to nebylo tak složité, jak jsem očekávala a já tady mám už malou kopičku větviček, která by mi mohla stačit, protože budu dělat jenom malinký věneček. Samozřejmě bys potřebovala drátek. A kde ho mám vzít? V obchodě. Nemám. Tohle je dámy a pánové šiška. Tohle jsou dámy a pánové dvě šišky. A tohle jsou pro změnu tři šišky. Jedna, dvě, tři. Jak můžete vidět, tři šišky. Tři šišky. A tohle je výhled z okna. Já bych použil tu tavící pistoli. No to nemám. Koupit.